Wicked je hra na Amigu, je to z roku 89 na jedné disketě. Takže asi nic extra dlouhýho to nebude, nebo propracovanýho. Takže protože je to z roku 89, tak to spouštím na 5 kuli. Electric Dreams. Nekonečno životů. Už vím přesně, jak to dopadne. Tady si zase vypnu nesmrtelnost, pak to budu znova resetovat a znova to zapínat, protože se nikam nedostanu. Takže nic, nebudu to nastavovat, tak se to dostanu. Prostě kliknu. Načítá se, načítá. Už se nenačítá. Ale zdá se, že to furt ještě může fungovat. Mění to barvy. Funguje. Tak na myš to předpokládám nebude. Ježíš, rok výroby je tam napsaný římskýma číslicema. No, takže na myš vůbec žádné nemusím zřejmě. Bude to na klávesnici. Teda na joystick. To je nějaký intro ještě. Schořelo slunce. Grafika teda divná. Zaby. Ty bodyguardy nějaký. Dobrý portál, žlutý a červený, produkuje dobrý růst. Ďábelský portál, zelený a modrý, produkuje zlej růst. Dobrý spory, sbírej a něco, aby si vytvořil správný portál. Ježišmarja. Nepřátelský spor zabij. A jinak odletěj a vyrobějí nový... Jo, jasně, nový houby. Nový portály, který produkují. Vyhrát znamená zabít nepřátelský růst. Prohrát, dovolit zlýmu růstu, aby překryl všechny portály. Vem si konstelaci a sám do temnoty. Vemu si konstelaci, dobře, to je určitě správný překlad. Půjdu do temnoty, jenom mě tady znervozňuje to, že je dobře nastavený obraz, to se mi nezdá. Teďka je mezi mnou mezera, ale pač já musím do hry. Ale teď je to akorát. Uvidíme. Ale ono to chce snad myš? Nechce. Takže mám vybrat nějakou balanc. Takže taktická, standardní, arkádová. Dáme standard, uvidíme. Co to je? Si můžu vybrat tady ty tři zelený, aha. Tak já dám to první. No to, že to na jedné disketě, tak je tam spousta různých obrazovek, animací a všeho možného. I když ta grafika teda vypadá hrozně. Scorpio, můžu někam jinam. Nebo něco tady udělat vůbec. A tady na tu velkou hvězdu. Aha, ješ, už hraju, já jsem ten, ta ohnivá věc. Můžu střílet. No, tady budu zabíjet. Tady vyhází nějaký housenky. Tady se odevřeli za hlavu. Počkat, tady je špatný spory. Musím zničit. No, jak já to zničím? Ono se to rozrůstá samo furt. Teď jsem to zničil. A to je jako celý, jo. Si jo, co ten pavouk leze ke mně? Ať si jde domů. Budu ničit spory u něj. Co je? Je to dobrý, já jsem to zničil. Aha, ještě tam zůstaly nějaký zbytky. Takže tohle jsem sejmul, takže tady ty hodně blikací věci mám snímat asi. Když půjdu tady na tu malou, tak to nejde. Když půjdu sem, to jde. No, takže tady, jak to, že to nemůžu ničit? Já to nemůžu ničit,
Je to možný? Aha, protože je to moje, no. No tak, ježiš, já musím ničit. A já nevím, teda jsem to viděl původně úplně jinou barvou. A to, že to, on nic jiného nemá a nejde to zničit. Au, nech mě. On jde po mně. Tady to za hvězdičku, já chci, nechte mě. Něco je, to taky chci. Počka, to asi můžu sebrat, no tak teď tohle nevím teda, kde mám nějakou životnost. Ten prostředek se mračí. No ale já přece vedu. Proč to tady nemůžu sežrat? Teď je to sežraný všechno. A zničit to nemůžu. Hvězdičku si jaký nevemu, tam nemůžu vůbec. A ty hvězdičky jsou nějak mimo obraz a nahoře, tohle můžu zase sbírat, nahoře svítěj a dole ne. Tam je nějaký ukazatel vlevo ještě, teď jsem si všiml. Asi ukazuje, kdo je jak na tom. Já nevím, jestli se, já asi nebudu červený. No. Červený jde dolů, to je dobře nebo špatně. Když ho trefuju, tak to jde dolů. Já vám to můžu zabrat, až bude úplně dole, nebo jak to dopadlo v tom prvním levelu. Ten tady furt koulí nějaký koule. Ale teď jsem se úplně naštval. Sbírám tady něco. Někam to nosím. Jak to, že to sebou nosím? Proč? Nic s tím nemůžu udělat. Jo, hele. A já když to mám a vystřelím do něj, tak se nic nestane, no. Dobře, no, tak to ne, tak to nebude ono. Mu to tady prostě musím zabít, až dojede s tím ukazatelem vlevo úplně dolů, tím červeným. Možná, protože jinak nevím. Zkusím se toho dožít. Ale jsem ho zabil. Tak teď to můžu doničit? No nemůžu. Nebo to musím prostě tam, aby to tam dorostlo, ty houby. A já jsem zabil ďábla dávno, takže toto. Ježíš, on se objeví novej. Škoda. Už myslel, že to tady budu mít pohodičku. Ale už má ukazatel úplně dole. Já do něj ještě můžu trošku sekat. Ale znova tuhej. Tak ať to roste, honem. Teď už by se to mělo zabrat, ne? No. Takže ono to tam musí samo dorůst. Já to můžu zmenšovat, ale nemůžu to úplně zničit. Ono se to musí přerůst samo. Takže on je jenom tady nahoře. Housenka nejde zabít. Ta prostě koulí jenom tu kouli. Počkej, on mi to tady chce nějak ničit, že jo? Ty moje houby. Kouli si vemu, ať mi to neveme housenka, budu tady opruzovat. Tamhle jsme docela teďka blízko, takže by se to mělo zabrat snad rychle. Tak už je zhebnutej. Rychle. Přebarvi ho nějak. A teďka to nejsou koule, ale čtverce otočený. Takže to do ní zase budu solit. Já jsem si rozbil bonus. Potom to tady ještě zmenším, aby se to tady dalo líp obarvovat. Ať to rychlejš roste, sakra. Koule. Ježišimaria, co dělá? Jak to, že se takhle rozrost? On mě tady úplně přebarvil. To mělo něco společného s tou koulí, nebo co? Radši teďka nebudu brát, teda. Kdo ví, co to dělá, když to pořádně neznám. Ty mají velký houby. Vypadněte. Jak je to s těma ukazatelema? Já vedu, nebo jsem teda nad ním, to, což nevím, jestli vedu. Tamhle ta koule, abych si chtěl vzít, ale po tom, co se tady stalo, už se bojím. Tak už se tam rozrůstám. Teď budu čistit. Už tam skoro jsem. Se do mě chce natlačit tu kouli, to nechci. No, už do toho, tak a je to.
Už jsem to infikoval. Konstelaci jsem vyhrál. Tuhletu. Hvězdná konstelace. Jo, takže jsem, to jsem dokončil a teďka můžu jít na další a odebral jsem je jedna další. Já to vemu postupně, co to tam ukáplo. Nějaká krev nebo co? Z voka krev, no fuj. Jdu na druhou. Druhý znamení nebo co to je. Tady toho už asi bude víc, toho tady nebude. To je zajímavý, teda zajímavá konstelace Libra. Bych čekal velký vůz třeba, nebo něco takového. No a tady všichni je sakra víc, no tak tady je, nevím, nevím. Jako vím, co mám dělat, ale ta taktika k tomu mi nějak chybí. Jsou tady čtyři houby. A já sotva tady mizím tu jednu, jo. Čekám, já si tady vemu tenhle ten bonus. Nevím, teda asi k něčemu je. Teďka si vemu tu kouli, až se tam někde objeví. Jako třeba rychleji střílet. Koule. Vzal jsem si kouli, a k čemu mi to je? Nevím. A možná mi to dává po každý něco jiného. Tady jsem chtěl, jak je to s těma životnostma, se tam ani nemůžu podívat. No on vede, no. To není dobrý. Asi to není dobrý teda. Ještě pořád nevím. Co kdybych ho prostě takhle naklepal, abych ho zabil, abych si vylepšil tu životnost. On chcípne a dá chvíli pokoj. Tak tady už to mám zabraný skoro. Nebo úplně, jo. Takže teďka to jdu obarvovat tady. Tady má ještě ty velký boule. Tak, a už se tady zase objevuje. Přesto střílím, já to nemůžu, tak. Ještě dolů, a ještě do něj, tady všude bych potřeboval střílet do všech stran. Cítnul. Tady už bude po něm, tady už ho infikuju. No, rozrůstej se ještě kousek. No, ještě ten krůček, ježíš, ono obarvil zpátky. Co s tím mám dělat? Aby se to nedělo. Jeden tak, no. Tak a teďka můžu dolů, tady se to rozjelo. Jsem vlastně tu životnost, nevím k čemu. A já mám dvojitý střely. Teď jsem to tady rozkosil, až zhebnul. Tak to zhebne taky brzo, ten se tady nějak rozrůstá moc, až ke mně. To teda si dovolovat nebude. To tady vyčistím. Tam je zase koule, ale trošku se jí bojím. Jo, takže tady už jsem to vyřešil, takže už bývá. Ale on se tady udělal dvě ty. Dvě centra. To tam vlastně psalo, že když se něco stane, tak on udělá nový to centrum. A teď už to stačí tady kuchat. On dvojitý střely. Pojede červ, radši se mu vyhnu. Tak, no vypadalo to těžce, ale nakonec to šlo docela. Já nevím, jestli tam je slyšet nějaký zvuk z té hry, protože asi nebude. Jo, je tam něco slyšet. Já nevím, jak moc. Musím to otestovat, Ježíši Maria. Ne, to jsem si chtěl vzít, no, když teď nic nemám na začátku, no, ale tohle bude horší, protože vypadá to těžce. Já nevím, co si mám... Jsem chtěl původně tam, ale on se tam přesunul, no. No, tady se rozdvojil. Nebylo to tím, že jsem sejmul tu kouli. To nějak rychle se rozmnožuje. No, trošku tady vykuchám, ať dá pokoj, ale tady to rozmnožování... Sakra, tamhle vlevo je velký. Hele, tak jedno centrum už se mu sejmou. Musí kouli. Zkusím ho zase... To sakra, mě zabíjí. Já jsem ještě nikdy neumřel. Čekaj, tohle to bych tady měl trošku zmenšit. Tak, abych se tady trošku rozcápnul já.
Už je tady zase ve dvou, sakra. Tady tý, na té straně bych to měl aspoň sejmout. Bych to tady zabral, už to tady nemusel řešit. To bych mohl jít třeba sem, že bych to zabíjel takhle ze stran a i na druhou stranu. No, zabiju, ať tady chvíli dá pokoj. Jestli mi to povede. Tak. No, tady se nebezpečně rozrůstá všude, to je blbý. No, já mu zabiju tady ty... On se rozrůstá? Ne, já musím všeho nechat asi a prostě tohle musí sejmout. Jinak jako nevím, co tady s tím. Já bych potřeboval ty svoje centra rozmnožovat, no, tak tady už jsem to vyřešil, ale teďka tohle to tady napravovat, to nevím. Bych si měl přečíst ještě jednou ten návod, jak ty svoje centra řešit. Ale mám obranu, to mi moc ale nepomůže, abych potřeboval nějaký ničič jeho center. No jak tady k tomu se dostanu, to nevím. Dej to sem. Mě to skoro nestřílí. A, já se rozrůstám tady hodně rychle. Tady je to dobrý. Z prostředka pojedu. Teď furt do mě bude pifat. Bych potřeba aspoň ty dvojitý střely, sakra. Jen to furt obarvuje zpátky. On by to mělo ale jít obarvit, i když tam nic nedělám, že jo? On mi to taky obarvuje, i když tam nic nedělá. No, no, ještě kousek blíž a tady ty dvě hnusný centra sejmout. No, už musí chcípnout. To jedno centrum už tam není. Co je? Co to sakra bylo? Co to mělo být? Už mi to začínalo jít. Najednou všechno zheblo. Asi jsem sestřelil tu kouli, nebo co? Já radši půjdu se podívat. A ne, ještě jednou. Tentokrát to budu začínat tady odsaď. Ne, do té koule radši střílet nebudu. Já myslím, že jsem jí trefil. Nevím teda, jsem to vůbec neviděl, ale myslím si, že asi jsem jí trefil a ona něco zlýho vyvedla. Minule taky. Ale bylo to méně zlejší než teď. Tady budu takhle kempit. Tady, jak to vypadá pode mnou. Tam je to asi už moje všechno. Tak tady to bude taky rychle moje. Rychle to tady. Tak rozrůstej se pořádně, rychle dělej. Dole a vpravo to čistím. Šéfika ignoruju, což asi není dobrý nápad, protože on má hodně životnosti a má málo. Takže já ho radši tady naklepu, abych se trošku dobil. No, úplně rozklepu. Tak, rozklepáno. Jsem si sežral bonus, takže to tady trošku... Ono se mi to tady infikuje do základny. Kouli vemu. Ani nestih vyjet červ. Už je tam zase tenhle otrapa. Potřeboval nějaký rychlejší... Hele, jedno centrum už jsem tady sejmul. No, zeblo to, mám nějaký rozprašovák, tak se mi to líbí. Takže tady už je to hotovo a teďka to ještě vyčistit tady. Doufám, že se nestane nějaký podvod, který mi to všechno obarví. Ježiši. A teď, hele, ještě dokonce mám dvojitý střely, takže teď by to mělo být úplně v klidu. To tady čistím. Jak to, že on se tady vyskyt? Dole, jak to? Kde se tady vzal? Okamžitě zmizní. Ještě jako je aktivní. Přežrát. Infikujte ho. Tak žerte. Ježišmarja, mám tady celou obrazovku, oni nežerou. Žere mě, tak zabito. Musím počkat, až ho to eliminuje. Ještě krůček. On se rozrůstá. To vždycky sežere a já to okamžitě sestřelím.
No co to je? Teď jsem ale nic nesestřelil. To udělal on nějak sám od sebe. A proč tam svítí ty tři hvězdy na krajích v těch rozích? Tak já nevím, co se tady děje. Zkusím to jiný. Jsou dvě hvězdy. Tady je tenhle ten hodný ďábel, začátečnický. Já jsem si měl nějaký ten power up. Tady to ještě furt nevím, na co to sbírám, když to nic nedělá. Možná životnost, nevím. Ale já to nosím sebou. Zabiju. No, asi nezabiju vůbec, takže to dělat nebudu. Mám nějakou obranu. Dej sem to, ty housenko. Teď to všechno vyčistím. Tady to vypadá, že to půjde rychlejš. Ale tohle možná ani není úplně ta taktika, kterou mám dělat. Já umřu. Tam bych neměl být pryč. Já mám plno, to je sice hezký. Se tady rozlejzají, už to vypadalo dobře. Dvojstřely by se hodily. Já třeba mám to, sbírat všechny ty koule, a když je nechám odstrkat tou housenkou, tak je to pro mě blbý třeba. Ale to už si jenom vymýšlím. No, tady se to zatím vyřešilo samo. A housenka už to asi dostrkala. Se mi objeví pod nohama. Housenko, dej to sem. Vůbec tady nemachruj. Teďka mám rozprašováč pěkně. Teď už to musím vyhrát, ale objevil se tam kas. A sakra. Uprostřed. Ale vyhrál jsem. Asi budu muset spustit znova, abych tam nastavil jiný volby. A bylo to bez kazu. I když teď se to možná překreslí. No, takže teď mi zbývá poslední tohleto. Jenže tady se stane vždycky takový podvod. Že pak nevím, no. Teď mi to zmizelo. Tamhle dole je to červený. Nevím, jestli to mám brát. To jsou ty zárodky nějaký nebo co. Teď jsem sestřel bonus. Toho se trošku bojím, když se to stane. Ale evidentně to nic nedělá, ničemu to nevadí. Já se budu muset podívat na ten návod. On je sice tak blbě napsaný. Ale já tady jenom takhle tohleto tady sejmávám a to asi dělat nemám. Já tady mám dělat nějakou taktiku. Nějak tomu tady pomáhat, tak tohle už je. Já to tady jenom ničím. Tomu nějak nepomáhám, aby se to líp rozrůstalo. Ne, já už mám nula. Ježiš, co to mám u sebe? Je na mě naváděcí strašně. Nutně potřebu zabít. Asi nemůže dovolat. A nebo nebo ho zabijí moc dlouho a on se to potom zblázní. Červe, dej to sem, už to mám zase. Tohle to, když mám, tak on jde po mně strašně rychle. Jestli je to tím. Když si to nemůžu vzít, já už to mám. Tak už jenom tohle by stačilo přebarvit. Už tam zase vidím kazy. Takže já můžu tady domlátit, ne? No, jak to vypadá? Hvězdičkama to vypadá tak, že svítí levá nahoře, pravá nahoře. Tak, to jsem sejmul. No a tady by se to mohlo rychle přebarvit a bylo by, ne? On se nějak nerozrůstá. A je to. No.
Nevím, co se tam dělo, něčeho jsem si tam nevšiml minule. No, zkažený slunce. Tak můžu jít do dalšího, až sem dolů. To radši riskovat nebudu, zkusím normálně třetí. Co to bude za souhvězdí? Virgo. Začnu tady zprostředka. To je nový nepřítel, to je... To je sice dobrý, ale... Já bych potřeboval se podívat na ten začátek, ale nechce se mi to zase potom hrát úplně od začátku. Tady se vodně kuť. Zase, jo, já mám ten šáteček, který mě láká toho nepřítele ke mně. Prostě spoustu věcí ještě tady nechápu. Za prvý, jak tvořím nový ty centra. Se tvoří tady tím červeným. Já jsem si vzal to červený teďka. To mi nějak nepomůže. Já jsem to asi jenom zrušil tomu nepříteli. Já to tady sotva prostřílím, on je strašně silný. Strašně rychle se rozrůstá. A co tady ty koule mega? Jsou moje. Mě tady obarvuje. Já se mu seberu to červený. Tam vždycky odevře tu držku uprostřed a něco tam vyplivne. Nevím, jestli to mám vůbec sledovat. Hodí to a to je bonus, vyhodí. Dobře, vyhodil bonus, to bych chápal. To hodí vždycky bonus, jo. Aha, takže to hodí vždycky bonus. Tak to je sice fajn, ale já to tady ani neprostřelím, já to tady prostřeluji jako blázen, on to hned obarvuje. No, to už tam ani netrefím. Ale jedno epicentrum jsem mu sežral. Druhý. No, ale tři hvězdičky svítí, a to se mi nelíbí. Jak se rozsvítí čtvrtá, tak to určitě všechno zase bouchne jako předtím. Tady mu to veselé žeru, takže to je dobrý. Jo, tady se mi to daří. Čtyři hvězdičky svítěj. Netuším, co to má znamenat. Sežerte ho tak, tady už to mám všechno sežraný. No ale tady nejsem, tady nemám centrum. Když to tady takhle budu obarovat na sebe. Vlastně hezký, ale k ničemu mi to není, že jo. Tady dole mám trochu žlutá, ale bez toho centra se to asi nerozrůstá. Teď se to rozrůstá jak strašně rychle. Tak se tam musím dostat tudy. Tady se rozrůstám já. A je to tady. Já už to ani neobarvuju. Já to nemůžu prostřelit. On se prostě rozmnoží, se rozhodne, že se rozmnoží a prostě všechno sežere a už já to nemůžu přebarvit zpátky. Jestli mi to trvá dlouho a proto se to stane, nebo já nevím. No, takže co s tím? Bonus vyhodí. Ne, tady nestíhám na všechno koukat, tady už má zase další centra tady. Já mu to můžu jenom vymazat, když tam někde bují ta červená buňka. No, teď já ho můžu nalákat k sobě. Což úplně jako vůbec nechci, on mě zabíjí, když je ve mně. Tamhle dole je zase buňka. A kde oni se tam vemou? Tady zase nahoře se prostě jenom tak objeví. No, já jsem sestřel bonus asi, nebo mi to sežral on. Tamhle buňka. Já chci svoje buňky. A teď se nějak rychle rozrůstám. Teď je to dobrý. Žer. Sežer to. Jak to, že to zase nemůžu sestřelit? Sežerte to, ať můžu jít pryč. Potřebuji na druhou stranu nutně. Žerte. Ježiš, oni nežerou. Co to je za viry?
Teď jsem bonus třeba nějak. No, konečně už to sežrali. No a teďka tady, ze spoda, honem. Honem žerte nahoru, do strany. Sebrat všechny bonusy potřebuju. Tak nahoře už to sežral. Kouli si vemu. Už jsem myslel, že mě to zabilo. Tak, teďka tady. Nevím, co to dělá, nějak to asi střílí, teď už ten bonus nemám, takže střílím sám. Já jsem se, proč nestíhám na všechno koukat, vyhnul jsem se tomu bonusu. No, teď mi to jde, teď to potřebuji stihnout jenom. Rychleji se rozrůstat by stačilo. A bude to. Už to vypadá dobře. Ale moc se to nerozrůstá, i když to tady mám vykylený všechno. Počkej, mám se to rozlejzá zase tady někde všude? Oni si to tady neumějí pohlídat. Ale to je jedno, hlavně abych dostal tady ty epicentra. Tady trošku přebarvím, pomůžu. No, ještě kousek, ještě jeden krok a je to. Ježišimarjo, co to je? To jsem si zase vzal ten bonus, ne? Který to zařídil. No a je to háj. Stačilo jeden krok, aby jednu kouli to přebarvilo a bylo by to. To nevím, proč se děje tohleto. Já si musím znovu pustit ten návod. Puste mě zpátky nějak. Escape. No, slunce je furt zkažený. I tady v menu. Binární verze... Jo, vize. Tam jsou verze. Rituál ve ohni. Jsou písmena, že ani nepřečtu. Slunce vytvořilo v mojím obrazu souboj, ani to nestihnu. Hráč. Zabij. Nějaký ty bodyguardy. Než tě zabijou. Dobrý portál je žlutý a červený. Tamhle to ukazuje. Produkuje dobrý houby. Říkám tomu houby. Nepřátelský je modrý a zelený. Produkuje zlý houby. Modrý a zelený, to je zelená. No. A není to portál přece. Dobrý spory. Seber a dropni je někam. Nepřátelský spory jsou červený. Ty mám zabít. No takže ty koule, co tam vždycky seberu, nosím je sebou. Tak je mám někam hodit, ale jak je mám někam hodit? Jako jak? Dobře, prohraju. Vyber si konstelaci. A jdi sám do temnoty. No dobře, takže jediný, co nechápu, je jak mám pustit tu věc, kterou si seberu, abych vytvořil ten dobrý portál. To bych to tam vypustil všude. To by zase nešlo, to by bylo jednoduchý, ne? Ještě jednou se na to podívám. Aby mi řekli, čím to mám pustit. Že já mám jenom tlačítko a můžu dát do strany nad tím tlačítkem, ale střílím. Možná, když nedám do strany a jenom zmáčknu tlačítko, jak bych to mohl pustit. Zabít guardiany, bodyguardy, strážce. Takže, hodný portál. Nevím, proč mi to tady říkáš žlutej a červený. Když portál je jenom ten červený. A ten žlutej jsou spory. No, nevadí. Ta, jo, tak spora je jenom ta věc, jasně. Seber a polož na jakýkoliv dobrý ty, ten růst. To jsem právě vůbec nedělal. No ale vůbec mi tady nevysvětlili. No, nepřátelská spoura. Nevysvětlili mi, proč se to najednou všechno zbláznilo a všechno mi to sežralo.
Takže já jsem to celou dobu asi hrál blbě. Nemám to tam vystřílet a čekat, až ono se to sežere. Já tam mám sázet ty portály a oni sami to sežerou, ale můžu tomu jenom trošku pomoct. Že to vyčistím. No, tak všechno vím. Teď jsem na sebe zvědavý. Jako... Pusťte mě. Už teď. Standardní mix. Zkusíme furt to samý, abych se... Ale ono to tam nezůstalo samozřejmě. Což je škoda. Takže já si dám tady to třetí. Poslední, ale to nevadí. Takže vlastně pokračuju tam, kde jsem byl. Jako. Tak a teď to chci vidět, jo. Dejte mi někde nějaký spor. Tady je nepřátelský. On ten už tam odstartoval takovou rychlostí. Já chci hodnej spor. Kde je? Tady nic nevidím. Slunce to už taky radši nevidí. Tady je spor. A já ho prdnu sem. No jo, já. Tak, musím být na tom mým schnilým místě a pak ho tam můžu prdnout. Tak, zasadit. No jo, teď se to hraje hned jinak. A to střílení svoje mám asi jenom na to, abych čistil to místo, abych to měl kam zasadit. Tak musím vždycky přejet toho nepřátelského spoura. Až budu mít svýho spoura, tak ho šoupnout někam, aby mohl růst, tak. No jo, teďka to má úplně jiný grády. Dej sem ten bonus. Spora. Zasadíme. A zasadíme další. Tak. No, že by to nějak extra rostlo, oni si to tady nechají přežírat. No, jsem myslel, že to mám vyhraný a ono prdlajs. Ale teď já mám lákadlo. Tam jsou spory. Tak. Další dvě spory. Jedno sem. Jedno sem. Další sem. Tam jsou další dvě. Musím útočit na další stranu. Tak. Se rozšiřuju. No, jsem tam umístil trošku blbě, ale aspoň lepší než nic. Tak tamhle na té levé straně to snad už všechno sežerou, ne? Ale vůbec tady nikdo nevysvětlil, k čemu jsou ty hvězdy v rozích. To bude asi nějaký čas, nebo já nevím. A teď svítí jenom jedna. Spora, kde se tady vzala cizá spora? Teda cizá základna. Musím přemístěvat sem, honem. Kde jsem? Tak, trošku to tady vyčistím. A oni to vůbec nežerou tam nalevo. No, co je? Aha, já jsem vyhrál. Co ani nevšim. A tam nalevo ty byly ty největší koule. A oni už se asi nedají sežrat soupeřem. Tam bych to tam musel vyčistit. Tak. Nějaký nový nepřítel, toho jsem ještě neviděl. Akorát ten ukazatel životnosti vůbec není vidět. Tak zhebnu. Si vemu já. No, to je lákadlo, ale on tady není. Já potřebuji tak, tady to potřebuju přesně. Abych mohl sázet nový epicentra. To budu trošku zpomalovat ten růst. Tady zasadíme. Jo, takže tady už je to vyřešený. Tady potřebuji sázet. Asi bych to měl zničit, nějak to tady otravuje moc. Hlavně to leze do mě a úplně nevidím, kdy mě to zabíjí, když jsem v tom. Potřeboval sázet epicentra, ne tady bojovat s nějakou tříhlavou saní. Cípni. Tady chvíli pokoj, tak. Jdu sázet. Tak, sadíme sem.
Zasadíme sem a zasadíme sem. Teď mám zasázeno a je to, ne? No jo, to je parádička, když se tady sází, tak to jede. Už jsou tam ty dvě hvězdičky vlevo vpravo, nahoře. Byly teda. No, teď jsou tam zase. No, tohle nemám moc rád, tady hází tyhle ty blbý. No, každý hází nějaký blbosti. Musím chránit. Nějak hodně rychle rostou tady, nepřátelé. A nemám sázení tady. Tak. Hlavně musím ničit ty nepřátelský sazeče. To si nevšimnu, oni jsou takový nenápadný. Se to snažím hrát na všechny strany. Ježíši, já jsem vzal nějaký nepřátelský růst do prčic. Když ty bonusy vypadají všechny stejně, tak já si to beru a ono pak najednou to tady takhle vyroste obří. No, tady už nemám nic svýho. Oni se tady položil tři vedle sebe úplně zbytečně. No, ale možná nakonec to není blbost. Můžu to sem dát? Můžu. Ty nepřátelský, tu, takový větší, velký plusy už. Ty nepřátelský spory, nebo co tam zakládají ty centra, vůbec nevidím. Já mám úplně nula životnosti. Mi zdá. Nebo to je jeho životnost, to bílý, že to stoupáš, je to úplně nahoře, tak on chcípne. A furt jsem si myslel, že to moje životnost. Takže nevím, no, lákadlo jsem si vzal úplně zbytečně. Zasaď to. Je tady volno. Tak. To pak třeba tady, tady to trošku vyčistím, aby se to mohlo přebarvit ty velký plusy. Nějaký velký přebarvovák teďka. Já vůbec nestíhám nic. Tak už to tady znič. No ten poslední, no už je to tady moje. Nevím proč neumírá. No tamhle byl bonus, jsem si ho nestihl vzít. Tady všechno stíhat, zastřelovat nepřítele, jeho střely, brát bonusy, ničit epicentra cizí. A ještě sázet svoje. Pekelná věc. Z toho vemu zase. No, to jsem si vzal lákadlo do prčic. Ale aspoň můžu sázet, když už nic jiného. Bonus. Nevím, co to bylo za bonus. Tady je nepřátelský epicentrum. Potřebuji vyčistit, on to tady přebarvuje. Těma velkýma, s tím už se nedá nic pořádně dělat. Jen ty moje centra nic nedělají, nebo já nevím. No konečně. Jo, zničím, tady otravuje moc. Není čas. Tohle, tenhle je zničen. No a je to v háji. Tohle je prostě nějaký čas. Hvězdičky vlevo nahoře. Vpravo nahoře, vlevo dole, vpravo dole nic. Nebo mi došla životnost? Jsem si to nevšiml. Ještě to by to mohlo být. To, což bych mohl zkusit hnedka teďka na začátku, ať to rovnou vím. Já se tady zabiju. Ať vím, jak to vypadá. Když do něj lezu, tak prostě životnost mi jde dolů. Takže to je moje životnost, ta žlutá, ta bílá. Umřu. A nic, objevím se znova. Umřu. A je po mně úplně. Aha. Tak ty hvězdičky jsou asi životy. No. Animovaný hrob. To, a proč je ta grafika taková schnilá? To je strašný. Tady to je, jako, to napravo, tomu se nedivím, to je zkažený omylem. Ale ty písmena, že by byly taky schnilý umylem. Já to spustím znova, na tohle se nedá koukat. Teď si to změním. A co tam dáme? Cycle exact. Takže to bude pomalu načítat. Ale mělo by to být přesnější emulace. Takže by neměla být zkažená, podle mě.
že já nepotřebuju nesmrtelnost. No a ty hvězdičky teda budou asi životy, bych teda řekl. Takže teďka už vím všechno, kromě toho, proč se tam někde vyrojejí nepřátelé po celý obrazovce. Nejdou zabít. Nejdou přebarvit. A je to prostě konec. Podle mě to bude nějaký čas. No, se to načetlo docela rychle. Já musím počkat, až mi to napíše press fire. Tak. No, standard mix. Arkádový bias. Tactical. Já tam dám ještě ten standardní ještě jednou. Zjistím, jestli jsou to opravdu životy. Nechám se zabít, abych viděl, jestli byly schnilý ty písmena. Podle mě ty písmena budou schnilý furt stejně. Jenom ta grafika napravo ne. Takže teď svítí dvě hvězdičky. Nahoře vlevo, nahoře vpravo. Když zhebnu, tak jedna zhasne, podle mě. Jo, takže to jsou životy. A ještě jsem zjistil, že když tam kvete ten nepřátelský to centrum, takže to dělá zvuk, aby mě to upozornilo. No dobře, takže já se zabiju. Uvidíme, game over. No, tady dělá zvuk, protože tady bylo epicentrum, který se hodlalo zasadit. No. Tak zhebnu a ty písmena na levo budou schnilý furt stejně. To nebyla chyba, to byl design. No, protože tohle je taky, vypadá to schnilé, ta grafika celá. No, jsou trochu schnilí, ale možná předtím byli schnilejší. No, takže teď se můžu podepsat, jo, nebo co? Jak to nefunguje? Jsem nic nenahrál, tak asi ne. Takže teď zkusím jiný mod. Musím počkat. Zkusím arkádový. Třeba tady. Co v tom bude za rozdíl, by mě zajímalo. Počkat, slyším zvuk tamhle. Už ho neslyším. Ale já tady můžu sázet, ale zatím rozdíl teda nikde nevidím, v ničem. Musí bonus. Že ani červ nevyleze. Jsou všelijaký zvuky, já nevím, co který znamenají. Zasaď to. Tady je hodně těch věcí k zasazení, že ani nestíhám sázet. Jsem extra rychlej. Taky už jsem na pokraji smrti. A když střílím do toho nepřítele, tak se mi dobývá životnost. Jsem sejmul nepřátelský epicentrum, tak bych si chtěl vzít nový sazeč, ono už ho to dožralo. Mám tři životy. No, tak pokračuju dál. Tady zase tenhle trojhlavý mám vlast. Naštěstí to nepřátelský epicentrum, který se tam klube, stačí jenom přejet, nemusím mu se střelovat. Tři. Třetí od začátku. Ne, nežer mě. A
tady vysázím všechno, to bude tak silný tady. Ne, nepřátelský, ne, nesmím nechat rozšiřovat epicentra. To nejhorší. Já chci ten bonus, tak. Dvojitý střely. Zhebni a neotravuj. Tak. Teď jsem to tady zasázel. To už nestíháš, tak hotovo. Se rozšířím do toho celého vesmíru a bude klid. No. To je ten problematický level trošku. Potřebuji se rozšiřovat hezky. Tak, už jsem jedno sežral. Kde, kde? Já to nevidím. To bylo někde nepřátelský epicentrum. Se chtělo zasadit a já ho neviděl. Ale zmizlo, jak jsem ho si přejel. No a já jsem sestřel bonus do prčic. Tak to nebylo nepřátelský, to bylo přátelský epicentrum. Ještě se musím vyznat v těch zvucích. To roste nějak šíleně. Ne. Tak. Všechno vykuchat, přebarvit na svoje barvy. Já mám málo, málo životnosti. Já ho zabijím a stoupá to nahoru, že mi to léčí, tak až ho to zabilo. Tak dlouho jsem se léčil, až ho to zabilo. Trošku to tady přebarvím. Ale už jsem tady dost dlouho, takže mi přijde, že asi brzo to všechno vybouchne. Tady toho nepřítele se nemusím bát, já můžu být v něm a když do něj střílím, tak dělám mu větší zranění než on mě. Respektive léčím se víc, než on mě zabíjí. A je to. Ale on se to odemyká takhle po třech. Gemini. Pavouk. Klasika. Ale tady už to bude horší, si myslím. Kde je, kde je tady? Kde je hodný? Tamhle? No to není vidět. Strašně blbě. Ale tady už jsem se rozrost. Se rozrůstám, mě to jde? Au, mě to jde, až jsem chcípnul. My jsem tady sázel a nedával jsem pozor na životnost. No, ježiši, lákadlo jsem si vzal. No, zkusím zabít, nebo aspoň být na svým. Ne, ne, zabíjej, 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 zabíjej. Tak, trošku vyčistíme. Já mám málo životností do prčic. A musím tady nakuchat. On mě dokuchal. Místo já jeho. Tak to není dobrý. Již neotravuji, já potřebuji sázet. Já nestíhám sázet. Se potřebuji vyléčit u něj.
Má silný ty střely. Je zase zloduch, sakra. Přebarvěte to tady nahoře aspoň. Tak to tady zasadím ještě, abych vám pomohl. No teďka už bych ho mohl sejmout, ne? No konečně. Taky doba. Tak, teď jdu v klidu sázet. Tady máme další sázedlo. No, ani jsem si nezasázel, už jsem to vyhrál, no. Tak třeba doprava. A ďáblík, toho mám rád. Aspoň jsem mýval. Ne! Tak ten je zlej. Ten mě nenechá do něj střílet a bejt v něm. Tak už ho nemám rád. Byl to takový sympaťák. Že mu strašně neúčinný střely. Zasaď to, no. Jo, aha, já mám nesmrtelnost, furt se tady bojím zbytečně. Teď už se mám bát. Prčic to. On je hrozně zlej. Ničit, tohle byste tady mohli zatím přebarvit, ne? Teď už to je skoro hotový. Zasaď to někam. To vůbec neroste tady. Nevím, co by ještě chtěli. A musím zabít. Nebo co? Ono se tady rozrůstá, jak to, když jsem to tady měl tak krásně připravený. Obarvěte tohleto nahoře. No, konečně. Ale mám nesmrtelnost. Bych ho mohl sejmout. Už to nemám, samozřejmě, když se k tomu rozhodnu. Jsou tam ty zárodky, musím to prdnout a tady se rozrůstat. To mi obarvuje jako blázen. Co na pokraji smrti? Ono mě to neléčí, když ho zabijím. Jak to? Au, já jsem regulárně umřel. No tak nevím teda, jaký je rozdíl mezi arkáde a tamtou verzí. Vypadá úplně stejně. Se můžu podepsat? Můžu. Ježiš, tohle speciálně, můžu jezdit kam chci, jako myší. Ježiš, když kliknu a jsem někde jinde, tak... Jo, aha, tak je to mezera. RN, no tak, to by bylo. A teď zkusím ještě tu první verzi. Tak dejte mi tam ten fire. Taktický. To asi jak se chová ten nepřítel, jestli arkádově, takticky, anebo jinak, no, nevím teda, co si pod tím představit. Ne, se tady střílím a přitom tady, ježíš, já jsem vzal vlajku. Přitom tady roste epicentrum nepřátelský. Konečně už nejdou po mně. Ježíš, to už jde zase. Ježíš, já tam sbírám samý vlajky. Já mám zasazeno, chci zasazovat. Tak všechno jsem zasázel. Pak mi došla vlajka, no. Teď to trošku učešu. Nic se tady neobjevuje. Já nemám co dělat. Jenom česat můžu. Bonus. Cože, někde něco řve tady? No, konečně. Takže tady zasadíme. Tady. Mám dvojitý střely, tak se mi to líbí. Pěkně to tady vyčistím. Tak kolik mám životnosti? Málo. Bych se taky divil, kdybych ho měl někdy dost.
Zhebnu, ještě jezdím přes něj, vůbec do něj nestřílím, takže mě krásně zabíjí. Tady se mi nějak nedaří, tamhle už se mi taky nedaří. On nepotřebuje to vůbec čistit. A jenom těma epicentrama to prostě vyhrává. Já nevím, jak to dělá. A tomu ještě ty nový všechny ničím, já si tady sázím furt svoje. To mi k ničemu není. On tady vyhrá, mně se to vůbec nerodí prostě. Bonus mi ujel. No konečně, aspoň tady se trošku zadařilo. Tak ještě tady ten zbytek, to už tam zvládne, ne? Kde je to? Něco tady řvalo. No, už se to zvládlo. A teď tady na té jedné straně už to bude snad v pohodě. Nestíhám sázet. Seber to, polož to. Seber to, polož to. Tak, vyčisti to. Když jsem tady, tak si zastřílí mi do ruky. On to nezabíjí, nebo co? Kdyby to byla ta změna, nemůžu zabít rukou. To vypadalo, že nemůžu. To vyzkouším, jestli jde zabít. Aha, nejde. Tak taktická věc je, že já nemůžu zabít hlavního šéfa. Ani se s ním... Ani se o něj léčit. A teďka jo? Tak já nevím. No tak já nevím, co to má znamenat. Nebo jestli ho mám střílet jenom do oka. To vyřešil. Tak já nevím. Střílím tak ze zdola nahoru. To by byla ta taktika. Jo. Ježíš, nechte mě chvíli tady vymýšlet. Jo? Jako střílet mu? Do hlavy? Ze zhora nebo ze zdola to jde? Ale z boku ho zabíjet do nohy nemůžu. Já si vemu, nevím, co to je, ale vemu. No tak teďka to jde, tak já nevím. Asi jsem na to neměl střely, nebo co? No. Nerozumím tomu. Co děláte? To je zase ten konec, jo? Ne, není. To je jenom rychle se rozkvet. Ten nepřítel, samozřejmě, já ne. A možná to byl nějaký ten power-up. Kdyby to aspoň napsalo, co jsem sebral, jo, abych věděl, že se to stalo, protože jsem něco sebral. Kolikrát něco seberu, vůbec nevím, že by se něco stalo. Sázím sem, tady o to zase přicházím mezi tím. No, je tady klidně. Půl hodiny jede alarm, že se tam objevuje centrum a já to tam nechám bejt. To je šílený, ono to vůbec tak nevypadá, ale tady člověk neví co dřív. Zasaď to tam někam. Na druhou stranu, když jsou tam ty velký plusy, tak to jde hodně rychle čistit. Takže jedna střela zamete to celý plus. Ale on tam sám dobrovolně chcípnul. Ani nevím. Už to vypadá, že jdu na výhru. Proč tady začíná bubnovat něco? A je to. Tak jako trošku mě děsilo, že ten zvuk ohlašuje konec času a pak vybouchne všechno.
tím, že to tam předtím nebylo, ten buben. Je tam teďka buben? Víš, že není. To byl určitě čas. Nevidím. Je tak neviditelný ty věci. Já si to sestřelím, vlastně. Se na to těším celou dobu a pak si to sestřelím. Já se do něj střílím a nic. No, tak asi se zasázím tady pár věcí. Dej to sem, ať je to, co je to. Sázet. Nemůžeš tady vyhrát na levý straně. Tak. Ještě bych to rád tady úplně vyčistil, aby už se tady vůbec neobjevil nikdy. Co je, kde? Tamhle nahoře. Tak. Teďka jdu tady na to. Mám tady nějaký centrum? Já tady nemám centrum, jo. Že? Ale on napravo ne. Já si to se můžu zasadit. Už tady mám dvě. Sakra, zničil jsem si bonus. Kolik mám životnosti? Dost. Ale není dobrý. V něm stát. A já mám vlastně... Už ne. Měl jsem nesmrtelnost. Tak a za chvíli určitě začnou bubny. To bude předzvěst konce. Sázím jak divej. Kolik mám životnosti? Pro životnost musím koukat úplně doleva, dolů, to není úplně dobrý. No, tak tohle už nemůže vyhrát. A je to. A to bylo dobrý, že jsem tam všechno obarvil na té levé straně. Takže on nemohl už tam se tam vrátit. Leda bych mu nechal ulítnout to epicentrum. Aby to tam zasadilo. Takže zase nevím, co je tam za rozdíl. Brouk mě doufám nezabíjí. No, ani jsem tady nechal. Nebo se to o mě zabilo? Asi se to o mě zabilo, to vypadalo. No tak zasaď se. Zasazuju všechno, co jde. Ničím všechno, co jde. A životnost mi ubývá, co jde. Ještě to do mě nabouralo. To epicentrum cizí. Musím si dobít životnost o něj. A zabít ho. Prčíc. On se tady veselé rozrůstá, zabíjí mě a mně se nic nedaří. Tak to asi nebude jeho životnost. Když dostanu svoji životnost nahoru, tak on chcípne. Já ho nedokážu zabít. Navíc to, oni se tady všude rozrůstají. Kdybych se na něj vykašlal, a radši to tady obarvoval, no, on se tady rozrůstá. To je na prd ho zabíjet. Ho nechci zabíjet. Asi tady chci veselé se rozmnožovat. No vlastně, vzal jsem bílou vlajku, takže mě sleduje. Nic nebude. Tady to cítím na to, že mi dojde čas. Tohle je dobrá zbraň. Se rozprskává do všech směrů. Tu bych chtěl víckrát. To pomáhá hodně. Už začínají bubny. A zrychlujou.
To je konec. Předzvěst konce. No, nevypadá to, že by zrychovali. Něco se prostě děje. Jo, tohle. Asi to opravdu bylo ono. To je podvod, ale... Abych to ještě dal. No, chtěl by to trošku vymakat, třeba když se tam objevuje to epicentrum, tak aby tam zajel zmenšující se kroužek, abych viděl, kde se objevil, a ne abych to musel hledat očima po celé mapě. No, tohle můžu veselé zabíjet. A jak to, že teďka ho zabíjet nemůžu, když před chvílí jsem mohl? Tak já nevím, kdy ho můžu zabít a kdy ne. No a vždycky, když se začnu soustředit na to, že ho budu zabíjet, tak on se tady rozšíří úplně milionkrát víc. Protože nezabijím ty jeho epicentra. Který si tam rozšířuje vesele. No, tak to teďka mě tady zežere jenom tím, že jsem ho chtěl zabít. No. To je zákeřný. No, životnost na nule. Takže ho potřebuji zabíjet. No. Mě zežral. Tak ten byl zákeřný. Zkusím tady ten úplně konec. Neboli začátek. Nebylo to náhodou tohle. Kde? Já to nevidím. No. Taká divná housenka. Jako nepřítel. Teleportující se. Přímo na mě na hlavu. A jsem na pokraji smrti. No, zase někde tady lítá, už se tam rozmnožil, ještě mi to přejelo. Ježišmarja. Každý má jinou taktiku, respektive já než počítač, protože jemu... No. No, on je podle mě silnější, protože mu stačí se nerozšiřovat ty epicentra. A stejně mě to tam zabírá. My jsme měli mít na stejno, ale to není. Po mně, sundej tu vlajku, už a vyšší nechci. No tady čtyři epicentra jsem měl okolo sebe. A on to tam prostě všechno obarví, jak je to možný? No tady všude. Tady široko daleko nic není, jenom moje epicentra. A on to tam přebarví, tamhle z dálky. Má prostě navrh. Čítuje. No. Bonus. Ježíš, vlajka jde po mně. No, tohle už nemůžu v životě vyhrát. To už bych umřel i na čas, i kdyby tady vůbec ten nepřítel nechodil teďka. No, já to můžu přebarvovat, on ne, a přesto má navrh. To, jak se to rozjíždí. No, a když se rozjedu, že mu tady nechávám ty epicentra všude, teď jsem si sejmul zbytečně úplně toho bonusa. Já tady nemám žádný, no už to bubnuje, no já tady nemám žádný sázecí věci. Ne, ať to nebubnuje, já nechci ještě.
A ještě nechci umřít. A hezky jsem usejmul. No, a už mi to začíná jít, tak na mě musí poslat čas, aby pod vodem vyhráli. Já tam nemůžu posadit. No, jak se krásně rozrůstám teďka. No, teďka to vykvete, no, a je po mně. Už jsem jel na vítěznou rovinku. No, pěkný tady to, jak sjede ta krev. No, zamává mi ruka z hrobu a je to. A skoro jsem se překonal, jsem ani nečekal. VMF, by mohlo stačit. Co je? No. No tak to by bylo všechno pro tuhle tu hru. Teda jako hned ze začátku mě překvapila ta grafika, která je teda ošklivá. Vypadá to tak jako schnile. Ještě navíc se ta hra začala kazit, takže to bylo opravdu schnilý. Ale i tak, takhle normálně, tak to já nevím, na normální televizi to bude asi hezčí, no. Ale takhle, to vypadá hrozně. A hra je to dokonce nakonec teda zajímavá, no. Akorát je to hrozně nepřehledný. A člověku tam nic nevysvětlí, kromě tohohle návodu tady na začátku, to je dobrý. Ale na ten čas jsem si musel přijít sám, že prostě jak začne hrát ta muzika, tak najednou, nebo ty bubny, tak to znamená, že prostě potom... Doteď teda nevím, jestli je to tím, že to hraju dlouho. Ale asi jo, no. Tak. A potom to ani nenapíši, jako že třeba došel ti čas nebo něco. Ne, prostě mě to zabije. Prostě najednou přestanu mít možnost ničit ty nepřátelský spory nebo ty růsty. Všude se objeví ty nepřátelský a sežerou to. No. Takový divný, no. A většinou možná to udělali proto, že když už člověk hraje díl, tak potom se rozjede tak, že už by vždycky vyhrál. Možná. Nevím. No. Když neprohraje do nějakého času, tak potom asi už... Nevím, jestli je to možný. Ale mně se to zdálo, že když jsem hrál dlouho, tak jsem se z toho nějak vždycky... Buď jsem umřel, anebo když jsem to přežil, tu největší krizi, tak jsem se pak začal rozjíždět a už to šlo rychlejš a rychlejš. Protože jak oni ty spory, nebo... No jsou to spory. Ne, nejsou. Spora je to, co zakládá to epicentrum. A tamto, co se tam rozrůstá, tomu říkají růst. A je to nějaká houba nebo něco. A oni jak vyrostou a už jsou velký, tak jednou střelou obarvím celou tu velkou a zabírá velkou plochu. Když to, když jsou malí, tak do toho musím milionkrát střílet, abych těch milion malých obarvil. Takže pak se to dá rychle přebarvovat. Asi proto je tam ten čas. A proto bych asi rychlejš vyhrál potom. No ale díky tomu, jako chtěl by to ještě trošku vymakat. Protože když se tam objeví to nepřátelský epicentrum, to je červená tečka, takový kolečko, tak sice začne hrát zvuk, že tam někde je, ale to kolikrát v zápalu boje ignoruju, protože tam sbírám bonusy, útočím do toho nepřítele, utíkám před ním, když mám bílou vlajku a tak dále. Nebo ještě tam vykousávám ten růst, a nebo tam sázím ty nový epicentra, takže tam je prostě spousta, co mám dělat. A ještě mám sledovat, že ten zvuk najednou se tam objevil. On je takový jako výstražný, ale v tomhle všem nakonec takový nenápadný, takže kolikrát jsem to ignoroval. No a pak tam má ten soupeř hromadu těch epicenter. Já to bych chtěl, aby prostě, když někde se objeví, ono tam vždycky chvíli čeká, než se zasadí, než začne lítat a zasadí se. Takže by se tam prostě takhle jako objevil velký kruh a takhle se zmenšil tam, kde on je, aby přesně hned jsem viděl, kde to je. Protože kolikrát, i když to začalo hrát ten zvuk, a chtěl jsem to najít, tak prostě musím koukat po celý obrazovce, kde to sakra může být. A teď po mně všechno jde. A musím ještě utíkat a všechno řešit, tak a nevím. Takhle bych to hned viděl hned. Hned bych to hned viděl. No a stejně tak s těma mýma epicentrama, že jo? To jsou taky takový nějaký bílý, nevím co, který často nejsou vidět. Ale ty aspoň, tam se nestane nic hroznýho, když si to nevemu. Akorát to nebudu mít, že jo. A objeví se to zase jinde. Ale to nepřátelský epicentrum je blbý, že to se tam zasadí. No. No a potom ten bonus, co tam chodí.
ten prostředek vždycky vyplivne bonusovou kouli, která se tam objeví. A červ jí odtlačí pryč. Nevím, co to má znamenat. Jo. Každopádně je to náhodný bonus. Nevím teda, jestli to mělo ta koule jinou barvu třeba, nebo něco, jestli to šlo nějak rozeznat. Podle mě nešlo. Takže si to vemu a náhodně mi to něco dá. Ale může mi to dát náhodně i špatnou věc, třeba tu bílou vlajku, to znamená, že ten boss, co tam tak jako leze sem tam náhodně, tak najednou jde cíleně po mně, takže já musím zdrhat celou dobu, dokud mi to nezmizí. A nebo to třeba zvýší růst všech, mě i nepříteli. Myslím, že. Možná tam je i jenom nepříteli a jenom mě, to nevím. Protože to taky nenapíše, kdyby to aspoň bylo náhodně teda, dobře. Ale když to seberu, aby mi to napsalo, teď si sebral, já nevím, něco, abych věděl. Že kolikrát jsem něco sebral, vůbec nic jsem nepozoroval, že se stalo. Tohle bych chtěl vylepšit. No. A kdyby to bylo aspoň, jakože si to chci vzít, jako on zase na druhou stranu nepřítel si to nebere, takže kdyby tam bylo jasný, že je to něco, co já nechci a co pomůže nepříteli, tak bych si to nikdy nevzal. Ale zase bych si to mohl vzít omylem, že jo, třeba. No, takže jako, asi by to bylo lepší, než to tady jako losovat náhodně a tak si to vemu a uvidím, co to udělá. Jo. To je divný. No a já bych si třeba nevzal ten rychlej růst, když on už má malinko a je vidět, že už je po něm a když si to vemu, což se mi asi dvakrát stalo, tak on najednou se zase ještě rozjížděl, jo, o to rychlejš. Takže mu to pomohlo. Nebo to sledování tím bossem, to bych si nevzal nikdy. No, takže nakonec zajímavá hra. Chtělo by to trošku vymakat, udělat teda lepší grafiku, ta grafika je hrozná. A jako na druhou stranu za tom CRTčku na televizi by to mohlo být normálně koukatelný, no, ale tady na tom je to hrozný. No, takže docela dobrý. Zajímavě zpracovaný. No. Ale jaký jsou rozdíly mezi těma třema obtížnostma, to jsem teda nějak nezjistil. No. Nevím taky, proč někdy, když jsem do toho nepřítele střílel, tak ho to zabíjelo a někdy ho to nezabíjelo. A k čemu vlastně byla ta druhá červená šipka tam dole? To jsem vlastně nezjistil, protože když jsem do něj střílel, tak ta bílá jela nahoru. Když mě zabíjel, tak jela dolů. A když jela úplně dolů, tak jsem umřel. A když jsem jí vyhnal úplně nahoru, tak umřel on? Tak čemu tam byla ta červená? No, to nevím. No, takže to by bylo asi všechno. Takže já to můžu vypnout. Až najdu myš. Už asi nenajdu nikdy, tak. Takže vypínám a půjdu losovat hru na příště. Bych si to musel nejdřív spustit. A zapnout. Takhle. Takže odstraním posílení, až se mi to hodlá načíst, tak. Celý jednobarevný tlačítko se musí půl hodiny načítat. Tak. Takže počkat. A vylosuju platformu, ze který budu hrát, ze který budu něco losovat, co budu hrát. Takže příště to bude. NES. Pojištěný ještě druhým NESem hned zatím, kdyby to bylo těsně. Takže něco z NESu. Co to bude? Dig Duck. To znám. Konečně něco, co znám. Znám to teda z hracích automatů. To je takový ten páprda, co si hraje na krtka. No, myslím, jo, je to ono. S tou nafukovací pumpičkou. Za prvý vrtá do země. A za druhý po něm jdou nepřátelé a on je může... Buď na ně může schodit shooter, který podvrtá a tím je rozplácnout. A nebo může je napíchnout tou pumpičkou, nafouknout je a prasknout je. To je docela dobrá hra. Ale těžká na tom automatu, takže tady by to mohlo být jednodušší a nebo těžší. Takže uvidím, jak to dopadne. Spíš bych si typoval, že to bude jednodušší, jo, když to bylo na tu domácí konzoli. Takže...
pro normální lidi trošku, že se tam na tom nemusí úplně vydělávat tak, aby člověk hrál co nejmíň. Takže bych se mohl i někam dostat možná, protože na tom automatu jsem se moc daleko nedostal. No. Tam se taky vymýšlejí různé taktiky, jak na to. Tak uvidíme. Doufám, že tam nebude aspoň čas, ale ono to bylo nějaký takový, že člověk se tam nemohl moc dlouho zdržovat, protože oni začali šílet, ty nepřátelé. Takže muselo se spěchat, no. No jinak tady najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kamerou odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A nebo přihodit nějakou korunu tamhle nahoru na projekt C64. A příště to bude teda na NESu Dig Dug. Budeme se vrtat v zemi a nafukovat nepřátele.